Vítáme vás u rozhovorů, které tentokrát děláme na ulici. Děláme je v centru Prahy, na Václavském náměstí, v jakémsi studiu, kdy jsme pojmenovali Inovace republiky. A mám tady Janu Šteflíčkovou, muzikantku, divadelnici. Ahoj, Jani. Ahoj. My jsme se potkali asi před 2 měsíci, kdy jsme tady procházeli Prahou a bavili jsme se tak nějak o společnosti a o tom rozdělení. Co ty na to říkáš, jakoby o tom rozdělení, případně zpátky stmelování společnosti? Tak to stmelování se teďka děje, takže jsem moc ráda za tady tu akci, že si ji uspořádal. Protože si myslím, že teďka je čas už tohleto všechno úplně nechat stranou a hodně jsem teda ocenila Petru Rédovou třeba, která když dělala pozvánku, když si dělala tady tu akci a jak tam takhle ty různý lidi promlouvali, tak zrovna ta Petra, která zažila takový jako těžký, hodně těžký čas a Česká televize o ní prostě řekla v reportáži, že není zdravotní sestra a zažila neuvěřitelnou vlastně šikanu. Já jsem to sledovala, tak na sociálních sítích lidi tak jako hájili a zažila teda něco neuvěřitelného od lidí. Takže jsem pak, když vyšla pravda najevu, že je teda vrchní sestra v Londýně a že mluvila pravdu, tak o to víc mě potěšila, ocenila jsem, že zrovna ona říkala, že je potřeba obrátit list a začít psát novou knihu, takže to jsem si říkala, že to je pro mě takový silný moment, že ani nepřipomněla tady to údobí těžký pro ní, takže já s tím souhlasím a přidávám se, takže jsem ráda, že jsem na tady té akci. No a co říkáš vlastně na tu atmosféru, protože je to akce, která je trošičku jiná vlastně tou jakousi energií tím, že vlastně to není úplně tak organizované. Záměrně jsme to tak všichni udělali, aby byl otevřený mikrofon, aby to přineslo nějakou zábavu, aby se lidi bavili mezi sebou. No, byla jsem hodně zvědavá, jak se to poskládá. Poskládalo se to úplně nádherně. Takže zase se to potvrzuje, že ta živelnost, ta taková ta otevřenost toho prostoru a srdcí, že tam vždycky vstoupí to, co má. Takže určitě v tomhle duchu si myslím, že má smysl pokračovat a že už těch proklamací a politikaření a těch různých prostě názorových ukotvení už jsme slyšeli fakt hodně. A jak je vidět, tak to nevedlo k úplně velkému konsenzu, to je prostě v procesu, tak si myslím, že teďka je potřeba se spíš cítit, vnímat. A jak říkal tady Dan, který to spolu organizuje, tak prostě zpívat, tančit, inspirovat se jeden druhým, to si myslím, že je jediná cesta. A dneska tady přišlo vlastně spoustu lidí zahrát, zaspívat, celé to bylo o kultuře, pouštěli jsme nějaký písničky. Jak ty koukáš na to probuzení i té kultury? Já vlastně věřím, že jste tady vlastně, ale mohlo by tady být víc jako lidí z kultury. Určitě, ale já to beru tak, že to je první akce tohohle typu, potom takový jako myslím, že jak šípková růženka, když se probouzí, tak na to si myslím, že to je skvělý, jo. A na to, že jsme na Václaváku, kde je velká stage, že mají lidi odvahu přijet z Českých Budějovic a zahrát písničku jako na takhle profi zvuk a na tomhle místě pod koněm, tak si myslím, že to je úžasný. Že... A určitě bych navrhla teda, kdyby to šlo, mně by se líbilo, kdyby město třeba podpořilo takovýhle akce open micy pro Pražany. Pravidelně, i bez covidu, i bez těchto věcí. Aby se chodit každý víkend s dětma, dali jim přídy, dali jim, aby pokreslili děti celé město pastelovýma barvama, aby jsme prostě, tady je vidět, jak ty lidi už chtějí, prostě jak reagují, tak tohle by se mi líbilo, kdyby se z toho stala nějaká tradice. To by bylo úžasný, díky za tenhle nápad. No. A Jani, děkuju za veškerou pomoc, že jsi pomáhala s organizací a se vším, takže díky. Děkuju a mějte se moc hezky, děkuju všem. Díky a příště přijďte, ať už na zajímavý rozhovor, když by někdo z vás chtěl říct svůj příběh, a nebo na další akci, která doufám, že bude. Vy to můžete všechno podpořit na transparentní účet, dřív než to teda. Teď jsem před, ano. Další rozhovor před tebou byl, že to prý zakázali v Kanadě, že jim vracejí 9 milionů dolarů. A co zakázali? No, tyhle veřejné sbírky a tak. No. Vážně? Je to tak. Takže dokovat je to možný, přispějte, byť je to třeba 50, 100 korun, pošlete na transparentní účet, ano, a můžeme se vlastně i kolektivně pak rozhodovat, jestli za to chcete točit videa, dělat koncerty,
nebo podpořit jiné věci. Ano, to chci říct, že to má v případě tady pana Čumpelíka velký smysl, protože to je tak nezištnej člověk, který se to, co dělá, inovace republiky, ty videa jsou úžasný, ty rozhovory. Děkuju, no. To na já spíš se snažím dělat reklamu vám zase, co děláte vy a to. Hele, děkuju moc a vážím si toho. Bavme se vzájemně o celospolečenských tématech. Pořádejme diskuze a koncertní akce v regionech. Hovořme otevřeně o našich představách a vizích pro budoucnost naší země. Sjednoťme se a hledejme porozumění a vzájemný dialog pro naši zem.